Tak ahoj ahoj, nazdar Bazar, Čágo Bélo a všechny tyhle další stupidní přihloupí pozdravy. Vítá vás Johnny u pátečního streamu. Máme tady pořád hru Metro 2033. Moc dlouho už streamujem tuhle hru, ale je to tím, že já se k tomu často nedostanu, hraju to úplně poprvé. Streamujem vlastně každý úterý a každý pátek zhruba od 7:45 nebo nějak v tuhle dobu. Čekujte to, já nevím, od 7, 7:45 třeba maximálně a zhruba na hodinku, hodinku a půl. Dneska mám v sobě, nebo jsem jdu hnedka z práce, mám v sobě dva grogy, jsem trochu grogy a to je trochu moc grogu na takový pátek. Takže jsem nějaký unavený, bude se mi jazyk lepit na patro, budu si šlapat na pusu. Ale doufám, že vás to bude bavit, že bude aspoň trošku větší sranda. Myslím, že moje muška dneska bude trošku jinačí. No uvidíme, rozhodně to nemůže být horší, než to, co předvádím posledních 14 dnů, tak já doufám, že se budete bavit a jdeme na to. When I came to my senses, I lost all hope. Nazi prisoners were used for slave labor or target practice. Tak, jestli si vzpomínáte, kde jsme skončili minule, tak jsme vymlátili nacistickou, nechci říct základnu, ale v podstatě jakoby asi něco podobného. A když jsme otevírali poslední nebo nějaký z dveří v té jejich základně, tak nás dva chlapíci v krásných uniformách nacistických srazili na zem a mám pocit, že nám dokonce šlápli do obličeje. Tak uvidíme, co budeme dělat teďka. Why should we hesitate? Let's shoot this red spy and be done with it. Shouldn't we call the Gestapo? It'll take a while to get here from Reich. Who'll watch this pig till then? Znovu? Good point. All right, you red scum. Offer a prayer to your Marx or whoever. Hey, maybe if you beg, we'll think about killing you quickly. Ustý, sledujte to. Pecka, to chci taky umět. A nic. You know, one thing I like about the bad guys, there's always a lot of discussion before they get around to pulling the trigger. Jasně, v Rusku se všechno zapíjí. Kopačka do obličeje, svatba. Všechno úplně. You don't look like a rat. Who the hell are you? That's Hunter's token. I'd better take you to Miller. Whatever message you have, jo, save it for him. Konečně jsme se dostali k někomu, kdo ví, kdo je Miller. To jsme dostali jako úplně první úkol a museli jsme jít na policejní stanici. To si vzpomínám. Okay. Let's move to the armored car. Okay, Pavel, here's the plan. You'll take him in the armored car to our real car. After that, we'll be real close, just a hall and the black station. And what about the mission? Hey, Miller will hand you a medal if you bring news from Hunter. I'll handle the mission myself. No, yes, let's meet up at the black station. You be careful out there. Všechno jim seberu. Za to, že na mě byli tak oškliví, tak jim seberu i telefonní číslo na jejich mamku. No jo, nádhera. Kluci. Takový frajeři to byli a stejně jim to bylo prdplatný. Tak Pavle, kde seš? Khan nás opustil, ten nás provázel vlastně předminule a teďka nás provází borec jménem Pavel a jeho tichý společník, který ho zatím neznáme jménem. You should man the turret. It'll be harder to see you that way. I hope you know how to operate machine gun, kid. Well, guys, good luck to you.
Dobrý, budeme řídit? No jasný, budeme mít na starosti. Jo, takže tlačítkama ovládáme postavení věže. Něco jde zezadu, že jo? Slyším to dobře? Jo, to je krásný. My zazvoníme, zatroubíme a oni nám otevřou dveře, koukejte. Ale asi bych se měl dívat dozadu, protože tam něco vyběhne, anebo něco vyběhne zepředu. Jenomže já nepoznám, jestli jsou dobrý nebo špatný. Jo, to jsou asi špatný kluci. What are you doing out here? This vehicle, it's not on the transport schedule. We've been sent to the forward roadblock, Herr Officer, to deliver the ammo. They've already received the ammo shipment. Who are you? Raise your eye shield. Stop! Alarm! Manual vehicles! Jo, pojďte, krutě! A střídím prach mizerně teda. Jo, ale sejmul jsem je. Ještě někdo po mně jde. Hoši, nemáte šanci. Já jsem zvaný ostrostřelec. Ale pořád se zadu. Nevidím ale žádný healthbar, jako vždycky. Ale kouří se, jo, to je asi z té pušky. Jo, prostříme se, pojď, dělej. Oh, Jesus, a jedem. Já mám přepálenou zbraň, musíš se s tím vypořádat sám, kámo. Sakra, otáčím. Tak, teďka chvilku nic. Jo, ten krásně se proletěl, asi nějaký gymnasta. Já nevím, kam se mu otáčet dřív. Vzadu to. Oh my god! It's a Panzer! Oh. Tak ten doufám, že po nás nepůjde. Asi ne. To byl nějaký tank? Jo, já jsem marnej střelec. No, ale nakonec jsem je sejmul. Já vím, já vidím ho. Nedostane se k nám ani. Jo, ne, jak se to furt otáčí, tak se tím docela blbě míří. Ale... Cajk, pohodička. Nepij do nás, ti říkám. Tam je řidič? Jo, byl tam asi řidič. Oh, barely got away.
Haha, pohodička. To je docela dobrý level, ten se mi líbí. No tak to neroztřílim, jo. Jo, on nemůže nastartovat. Jeď. Zasadujte. Tak tomu se říká neobratná jízda docela. Něco mám sejmout, ale nevím co. Jo, pojď tanku! Dobře, jedem! No, měla by mi trošku vychladnout ta pušku. Ze zadu teďka nic nepřijede, 100%. Teď to bude přede mnou určitě. A nebo už jsme na konci. Parádička! Tohle byl level splněnej téměř, řekli bychom, na jedničku s hvězdičkou. Tak pojď, já mám jít první. Ne, asi budeš první ty. No tak, jdeme. Aha, tak mám jít první já. Ne, já chci, aby šel první on. On ale první nepůjde. A kudy? Tady a nebo tady, ale vypadá to, že asi na druhý. Oh, už tam. Dobře, jdeme, pojď. Tamhle nějaká kostra. Hustě. Děláme si screenshot, tohle se mi líbí. Tak. Sice nevím, co je na tom tak extrémně krásného, ale prostě se mi líbí jenom ta scéna. Jak má krásně opřenou ruku. To byl nějaký myslitel. Ježišmarja, promiňte pane. Za odměnu pošlu vaší manželce 15 000 kulek. Ale protože jste u sebe neměl občanku, tak máte smůlu. Nalez mi před mužku příště. Parada. After our firefight with the Nazi trolleys, it seems we would have an easy road ahead. Once again, I was wrong. Tak tohle se teda jmenuje depo, česky, rusky vidíte napsané taky depo, anglicky teda depot, a vypadá to, že zase budeme bojovat s nějakými Němci. Almost there. Omen should be waiting at the black station. Takže podle úkolu jedeme za nějakým Ulmanem. Careful, duck! Damn them! Did they have to build all that junk? Sakryš, tak tohle bude chtít ode mě velký postřeh. Takže budu muset střílet nebo se skrčovat, respektive krčit, podle situace. Once we had an incident, the only thing left on the rail car were the guy's boots. Listen up, we'll be approaching a station soon. It should be deserted, but be ready for anything. No, jasný. Tak, jdeme na to. Dámhle něco vidím vepředu. Light! Someone must be there! Take him out or... A máme nějaký další achievement. Dostali jsme achievement Rider. We gotta get out of here quickly. Here we go! Take cover behind the armor! Jedem. Nic jiného nedělej než jeď prostě. Nemá cenu střílet po lidech, který ani neuvidíme. Tunnel.
There used to be... They blew it up! Jedem z kopce. Hang on! Au. Já nevím, jestli to měl rozstřílet, asi ne. Z toho kopce to byla větší legrace, to jsme jeli trochu rychleji. Ale vypadá, že se každou chvíli zřítí. Ale tady to bude asi zajímavější. Tak a jsme v depu. To vypadá jak český vagóny metra. Jestli si vzpomínáte, v 90. a 80. letech tam byly ty ruský nápisy všude. Ale tady... A tohle se asi hodí zbraní, kterou mám schovanou pod 34. Což je protovnice. Ty bláho, to je těžký. Já jedu bez řízení. Oh, Jesus Christ. Slyšeli jste, co řekl? Řekli je to velmi sprosté anglické slovíčko. No jo, ale asi jsme to trošku podělali, protože jsme toho Pavla měli zachránit. Ale ono to možná ani nešlo. No, budeme si myslet, že to rozhodně nešlo. Že Pavlika jsme zachránit nemohli. Tady je nějaký... Já nevím, jestli jdeme správně. Asi ne. Tak se podívám, vrátíme se zpátky, protože chci to tam nahoře prozkoumat. Možná je tam něco zajímavého. Oh. Ne! No, tak to jedno. After Pavel's death, I was on my own. Somehow. I had to reach Black Station. Ullman would meet me there and take me to police. Dobrý, takže já si teďka uvědomuju dvě věci. Za prvý teda je super, Pavel umřel a měl umřít, což teda bylo správně, takže jsme neudělali nic špatně. A druhá věc, já celou dobu tvrdím, že máme jít na policii, ale jak to tady vidím napsaný, tak my máme potkat nějakýho police, možná poliše, já nevím, no. Tady tudy jsme přišli, tak jdeme dopředu. Nespustit alarmík. Jo, ten je dobrý. Tady ty jsou hodný. Human, but how? Come here quickly. No, už jsem tady, už jdu. You rarely see a man in those towns. Talk to the captain. We're in deep shit here. And now so are you. Dobře, no. Takže borci mi právě oznámili, že jsou v pěkném průšvihu. A tím, že jsem se dostal k ním, tak jsem v průšvihu i já. A kapitán, který z vás je kapitán?
Ty ne. I don't know what the hell you're doing out here. Tohle je kapitán. But an extra gunman's always handy. The passage to the station is closed off until the evacuation is complete. Prepare for battle. Take whatever spare ammo is left in the stash. You're one of us now. Our squad is called Children of the Underground. Jasně, super. Takže tak nám zbyly nějaký náboje. Mám si prejít všechno. Tohle jsou děti podzemí. We have to hold off the enemy for a few minutes more. I won't lie to you. This will be a nasty fight. But think of your loved ones back in the station. Any beast that gets through our line will show them no mercy. So lock and load. And let's teach these freaks how real men fight. Jo. Dobře. Jdeme na to. Hoši, ale já nechci stát jako někde blbě. Kudy budou chodit? Jo, vypadá to, že tamhle bude. Stay calm. Tyjo, vidíte, jak to se nějak proudí, něco divného. No dobře, no. Takže to vypadá, že zase nějaký kontroloři. Everyone all right? Tak tenhle je mrtvej. Dělej. A kdo ještě? Tenhle. No, tak tohle nedopadlo dobře. Když si nás zničí jenom takovou tlakovou vlnou, tak jsme teda pěkně... Tady si vždycky vzpomenou na hlášku z mýho oblíbeného filmu. Co žerou lamy? Já nevím. Tak kdyby třeba žrali buráky, tak jim nějaký hodíme a jsme v klidu. Ale my nemáme žádný buráky, tak to jsme teda prdeli. Tak to jsme teďka teda pěkně. Tyjo, co tady děláš, ty lůzře? Když nemůžeš ani věřit svým přátelům. Dělej, nabíjme. Šup. Nezmáknou, protože ten už je mrtvej, tak zaujmu jeho místo. Tup, nabíjej. Já zapomínám na to, že tady se musí nabíjet. Tě k smrti, Parchauste! Kde je? Tak už jsem naživu jenom... Jo, už to chápu. Už jsem naživu jenom já. A ten frajer nahoře. Druhá tlakovka. Druhá myšlenková vlna. Určitě pouštějí největší hity rádia Jerevan. Dobře, paráda. Vydrželi jsme to, anebo přijde něco dalšího? Něco mnohem horšího. Vypadá to dobře. Nic nevidím.
Tak, obereme tady kamarády. Je to sice nespolečenský, ale oni by určitě udělali se mnou to samý. A navíc by byli asi velmi rádi, kdyby mi mohli pomoct. Ale mohl jsem jich ochránit víc, mohl jsem být prostě rychlejší a lepší, ale vy, co mě sledujete pravidelně, tak moc dobře víte, že nemůžu být rychlejší a lepší, protože jsem prostě truhlík. Kde je mrtvolák? Tady. Tady. Co kapitán? Sedí v klídku. A co mám dělat já dál? Jo. Too many of the mutants broke through. Polis must be warned. But my fighting days are over, as you can see. Byl dobrý. I have a critical mission for you. Go up to our beacon. Neboj se, všechno napravím. Broadcast the emergency message I have prepared. Good luck, brother. Snad neumřeš, chlape, snad neumřeš. Vydrž. Pomoc už je na cestě. Kecám, nikoho nebož. Ale to bych neudělal. Tak, ale zjistili jsme, že příliš mnoho emzáků se dostalo dovnitř. Různými cestami, různými způsoby. A naší, řekli bychom, přímo stěžejní úlohou v tomto případě je varovat posádku uvnitř bunkru, uvnitř krytu a přinést jim co nejdříve informace o tom, že se na ně něco valí. Že bysme jeli tímhle? Já bych chtěl už dostat nějaký luk, protože mně se líbí, že mám ty šipky. A to si musím asi koupit. Dobře, takže musíme jít pěšky. Tady jak si krásně zastrčený. Je to opravdu nádherně. No tak, myslím, že jdeme opravdu velmi pozdě. Já něco slyším, mně se to nelíbí, něco slyším. No, nemůžu nahoru. Jo, tak jo, tlakovou pistoli na šípě bych si klidně vzal místo luku, ale luk by byl úžasnější, luk je prostě epická zbraň. Jo, ale ty zvuky se mi vůbec nelíbí. Jo, ale my můžeme, já nevím, můžeme? Aby jsme nešli vlastně předem, pojďme dolů. No, to asi nepůjde. Aha, takže ono to jde jít dolů, ale je to špatně. Takže ještě jednou, pojďme ještě jednou. Takže zase je tady mise, ve které si musím dávat pozor na díry. A v podstatě jenom tak, do ničeho nepadat. Já nevím, tohle se předpokládám asi tiše jít prostě nedá, tohle musím. Jo, vidíte to. A je pryč. A je pryč, to se mě nevidí. Jo, oni lezou tady různě těma. Ale no tak, tak to se mi teda nelíbí vůbec. Oni lezou různě těma dírama právě. Dobře. Pojď. Pohodička, ale vypadá to docela zajímavě a příjemně hratelně. Jdem, prosím. Kde je? To je v pytli, že oni vlastně můžou přijít úplně odkudkoliv. Jo, ano. Dobrý je udržovat se teda neustále. Tyjo, teď jsem se lekl a to jsem ho viděl. Šmejde. Tak mi tady trošku padá klávesnice, jak jsem se lek, tak jsem do ní moc drknul.